Nepořádkem kolem kontejnerů na třídění odpad jsme se už několikrát zabývali, ale jak se zdá, nestačilo to. V minulých dnech se na vlastní oči přišli přesvědčit starosta Roudnice nad Labem František Padělek a místostarosta Jiří Řezníček, že mezi námi jsou stále spoluobčané, kterým pořádek nic neříká. Záběry z Havlíčkovy ulice vás o tom nakonec přesvědčí nejlépe. Nešvary, ke kterým dochází, se opakují na mnoha stanovištích s tříděným odpadem. Je třeba, abychom pochopili, že místo pro odležení tříděného odpadu je pouze uvnitř kontejneru. Odkládáním skla, plastů či papíru vně těchto nádob, ať už zapuštěných nebo volně stojících, je nepřípustné a komplikuje manipulaci s odpadem s vozovou službou, což nám na místě potvrdil jeden z pracovníků. Co tomu říkáte jako zaměstnanec, je to normální? Myslím si, že ne, protože jsou tady šlupky, rohlíky hozený do plastu a myslím si, že to spadá do směsného odpadu. Ten plast vlastně kolem kontejneru asi taky není úplně v pořádku. No, bylo by dobré, kdyby to lidi házeli do kontejneru a ne okolo. Přidávají vám v podstatě práci? Ano, pořádně. A je to nešvar jenom v této lokalitě? Ne, víceméně místama se to najde, no. Děkuju. Není zač. Bohužel se stává nešvarem i odkládání komunálního odpadu do míst určených výhradně pro odpad tříděný. Sami vidíte, že je to roudnická realita a určitě nám nedělá dobrou reklamu. Na to jsme narazili také v tomto případě. Lze jen těžko pochopit, jak se například slupky od brambor ocitly vedle kontejneru na tříděný odpad. V podstatě tady je skleněná sklenice od zavařovačka a to asi do plastu nepatří. Já myslím, že to patří do skla. A kontejner na sklo je tady, že jo? Je to o lidech. Ano, je to o lidech. Sami vidíte, jaká je roudnická realita, která nám určitě nedělá dobrou reklamu. Bylo by dobré, aby každý začal sám u sebe. Jedině tak se může něco zlepšit. Nebuďme lhostejní.